Nazdar, kurvičky moje, milované. Dneska po dlouhé době jsem se rozhodl, že zapnu streameček, vy moje kurvičky, a i když mě kapečku bolí hlava, snad mě to neovlivní tak, že bych měl skončit se streamečkem dneska dříve. Uvidíme. Jinak, vy kurvičky, dlouho jsme se neviděli. Dneska budeme soutěžit, nebo jak bych to nazval, kdo pošle největší donate, dostane tuhle masečku od jednoho ruského zpěváka metalového, že? Ale prodávali to tak různě po jiné ty obchůdky. Jak vidíte tady, já mám tu masku, již moc mi asi nejde tak vidět. Je to černá maska. A co se týče největšího donatu, to vidíte pod videem, kdo pošle největší donate, tak čede. No man, já se jenom půjdu podívat, bo kurva to tu nějak leze. Ne, tady nikdo nepůjde. OK, to je ještě v klidu. OK. Kdo pošle největší donate? 1000 nebo 1400 pade, nebo tak nějak. Prostě kdo pošle největší donate? Dostane tady tuhle masku. Přesně tuhle. Tež černou. Vypadá docela slušně. Já jsem spokojený, ale kdo pošle ten donate? Tak, získá tuhle masku gumovou. No, gumová není. Je kvalitnější, no. A teď nevím, jak se to nazývá, ta cipovina. Ale tady zezadu, někde tu, nebo tu, nebo já nevím, někde tady na podepíšu se. Takže kdo bude chtít, pošlu mu, až pošle donate. Ale pošlu to jen tomu, kdo pošle největší donate. Dejte mi stepeničko. Tak. Budete mít aj moje slínečky na tom. Takže tak to vypadá. Nemusíte se bát, že byste dostali covidáka. To se nemusíte bát, žádného covidáka nedostanete ode mě, protože já nemám. No, takže kdo bude chtít tady tuhle masečku, pošlete donatíček, ten největší donatíček, a já vyberu někoho, kterou tu masku on dostane, a pošlu mu. Takže tak, abyste věděli. Takže kdo bude chtít, dostane masečku. A já můžu pokračovat.
Je tu hodně, hodně hovát. Ale my musíme jenom asi to jednoho. Ten je schovaný tam v budově. Fort Hierania is formidable. This must be where the Athenians keep their war chest. I should use Icarus to find what I need. Útok. That's what I'm looking for. Nechám ho tady. Kurva, vždycky zapomenu, jak se to dělá. Nikdo si mě nevšiml, to je dobře. Tiše. The Athenian soldiers won't be so eager to fight when they don't get paid. Mám dokončený úkol. OK. A další úroveň do píči. Do píči. Po píči. Co je tady? Ale tu ještě něco je. Co mi to tak přijde? Jo, tu je něco ještě. To si vezmu. A to by mohlo být všecko. Jo, kdybych to chtěl dobít, tak kurňa to bude pěkně trvat. Bo těch hovat tu je hodně. To si vezmu. Kurva, zase nějaký čurák mě malým všim. Kurva. Aj kurva! Kurva, zmrde! Tu je nějaký pokladeček, rychle vzít. To nejde prolézt? Jo, jde. Aj, kurva. Aj. Co to tu máte? Odborný čepelí. Třeba. Tak, pojď zmrde. Ale. Furt nejsem zvyklý na to ovládání, ale což no. Ty zmrde. Kam zdráš? Ajajajajaj, ty zmrde.
A to je nějaký vůdce. Kurva. Ajajajajaj. Kurva, nechci fotit. A kurva, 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 kurva. Moc životu nemám do piči. Kurva, to je čurák jeden. Já jsem zapomněl, jak se uhýba. Já musím zjistit, jak, počkej, jak se to uhýba, kurva. Protože na tom nejvíc trpím, jak se řečeno. Jinak, jak říkám, kdo bude chtít? Masečku? S podpisem? Tak posílejte. Kurva. Od znovu? WTF? WTF? No musíme počkat na tady to hňupa, on půjde někde potom. Fort Hierania is formidable. This must be where the Athenians keep their war chest. I should use Icarus to find what I need. Kořist. To si vezmu. To je tež nějaký kořist. Osma úroveň. Běžný. Počkej, já ještě ale chci si zjistit. Moment. Aha. Tady tenhle čurák. Je sedmá úroveň. Ale spíš bych chtěl zjistit, počkej, hlavní menu, jak se uhýbá, než abych zmatkoval vůbec. Jazyk ovládání, tur. Ovládání orla, to mi je změna střelové zbraně, zahvízda, to mi je upíče změna kontaktní zbraně, vintat, pochop, navigace, zaměření kamery, kurva, úskok. Úskok. Tady, no. Úskok. Ne?
Aha, tady, jo, už vím, dobré. OK. Tak to je ten zmetek. Aha, tu je nějaký pokládeček. Komín, nebo jak on se to jmenuje? Komíl, nebo... Kurva, ani ho nejde strefit, ty vole. To je... Yes. Kurva. Aj, aj, aj. Kurva! Skurvený pojebanec! To je to, že on si mě kurva všiml, to je to. Kurva, pojeb zajebený. Ta základna bude těžká, těžko dobí. Já vím, že ještě, že bych ten, měl jen ten poklad a tamto a tamto. A... Ale říkal jsem si, kurva, chtělo by to aj něco jako víc. Jako... No, musíme počkat, než to najede. This must be where the Athenians keep their war chest. I should use Icarus to find what I need. That's what I'm looking for. Kurva! Už jsem mu skoro měl. Já se musím kurva fakt naučit, vole, bojovat. To není možné.
co, dámy a pánové. Vím, že asi se vám nelíbí moje neúspěchy. Fort Hierania is formidable. This must be where the Athenians keep their war chest. I should use Icarus to find what I need. That's what I'm looking for. Počkej, já si to jenom uložím. Bo kdybych se to náhodou... Ale nejde to uložit, kurva. Kurva. Lepší luk. Atenský poklad. Pořád to... Podíváme se. Makarena. Uložit to nejde, bo jsme v inventář. Jasné. A za 5000, to je moc. To má 90, to 80, to si vezmu. Co to tu máme, aha. OK. Nic moc, kurva. Nic moc. Jako, jestli tady to má 37, ale strach to je na hovno. To je slabé, to je slabé. O kurva. Právě nechci, aby si mě všimli. Ajajaj. Okay. To si vezmu. To tež. Všecko si seberu.
čím míň, tím líp. Podívám, jestli tu není něco. To si vezmu. Osm. Oh. Osmý level. No tam jenom stojí, kurva. Prasátka. Kurva, ten mi tu chyběl. Instant you see any was you I found her. Come back here and fight, coward. Pořádný. Pořád to... Počkej, ale... Ježiš, kolik ty hňupu.
A do piči, ten tu je. Kurva. Kurva! Opakovat to určitě nechci. O do píči. Se potřebuji nějak oživit do píči. A furt mě to pro následují ti zmrdi. Unikl jsem. Kurva. Ten čokol, skurvený. Ježišmarja, co ty tu robíš, ty vole? Co nám je čumíš, kurva? Takže kapitán je mrtvý, potom ještě ten chuj, ale ten je těžký, no. No, počkat. Ale. Co to tu máme? Já jsem viděl luk. Aj, sorry, to bylo jenom překlik, omlouvám se. Omlouvám se, čede, to bylo jenom překlik. 98. Boty. Ale jo, vezmu si je. Ty vole, to je zmrt. Nerad uhyb.
Kurva, ty zmrde jeden, pojebany. Nesnáším tohle. Nňupy. A už je skoro dole! Yes! Super. To bychom měli. Ještě tu máme jedno hňupa, ale ten je dost silný, no. Ta kurva. No vylez. I'm surprised you're this weak. I'm going to find you. Ty se neschovávej! On se schovává. A je dole. Yes. Tak největší zmrdí jsou už dole. Tak, to bychom měli. To si vezmu, všecko si vezmu, kurva. Co tu máte? Bitevní kopí. Ještě tu máte nějaký pokládeček. Co vím. Počkej, to jsem si už vzal? Jo. Ale tady to jsem si nevzal. OK. A kurva. Tu je nějaký pokladeček. Yes. Helmica. Nějaká helmica, kurva.
Ten se tu prochází jak pán, kurva. My potřebujeme tam nahoře ještě nějaký pokládeček. Uhni. Co tady máme? Yes. A spál válečné zásoby. Spál, jo? Ale já už nemám... Jak mám spálit, kurva? Já si to spíš vezmu, ne, ty vole? No, já nemám ale ty ohníve, ty vole. Okay. To by bylo. Ještě 4. To je medvěd, no, kurva. Jsem asi zbytečně v... Počkej, jak to bylo? Ještě... Dvojo? V jedním je medvěd. Kurva. On je nasraný jak cip. Co nám rozčiluje, ty vole? A je dole. Kořist? Jo, to se hodí. My půjdeme ještě spálit tady tohle. Počkejte, to je kurva. Jsem nevěděl, že to musím spálit, no, ale tak dobré, no. Počkej. Jak to tu vypadá? Hrad. Tady. Aha. To musím spálit. Dobré. Čekat, jak jsem to kurva... Já vždycky zapomínám, ty vole, normálně, čo jde. Ale piču. Ale hovno. Kurva. Kurva, nemám už plamen nebo co, kurva? Počkej, či jde. Ale hovno. Ale kurva píča. Kdybych měl nějaký plumen, kurva, ale... Počkej. Kořist, to si vezmu.
nastražit past. Ale na koho pro boha prvo? A. Podívám se, kolik jich tu je. Mám to spálit, ale já na to nemám, no. Aha. A ještě jedno musím spálit. Už by to došlo, čele, by to došlo. A kde ten poslední? Počkej, já se podívám tím orlem. Kde je ta poslední cipovina? Asi to, no. Bo nic jiného tu není. Aha. Tu je poslední. Aha, jde nahoru, tady na vrchu. Hotovo. Hotovo. Paráda. To si vezmu. Čuníci. Nazdar. Uj, uj. Uj, uj. Vidíte, ani pískl nemůžu zvládat. Co to tady jsou za šuliny? 8. úroveň. Sejdu to dolů. Dolů, cesko, normálně. Kde ten čurák, co zmizel? Fuck you? Zemřu, jo? Tyhle hňupy nesnáší! Zas nějaký pes, kurva. Ugh!
Tak co to tu máte, vy hňupí? Mhm. Devátá úroveň, OK. Víte co, čede? Já si podívám na nějaké úkoly. Škoda, že nemůžu svířit. 4 lovecké poškození, to je... No dobré, no, tak to necháme. Meče. O. To 12, jo. Já bych zůstal u sekera, ale kurva, tady, jde, tady má roli kurva, jak to říct, kurva, čím silnější, tím lepší, ne, kurva. Kurva, zase vyšší úroveň. A to bychom si mohli vzít. Ježišmarja, to vypadá. No tak to si necháme radši to. Jako možná později, ale kurva teď, kurva to nemá ani smysl. Bo... Jo, a my jsme se chtěli vlastně podívat na, na úkoly, že? Tak co tu máme za úkoly? To bychom mohli. Počkej, oni jsou s námi nebo proti námi? Teď nevím. Don't come back until you have the tablet. Yes, Polymarch. Lost something? Not lost. Stolen. Stentor sent me. Said you've been having trouble with spies. I'd take an Athenian spy over a Spartan traitor. Either way, he must be found. He took a tablet with vital intelligence. Where's your spy? Is he still in the camp? Wouldn't need you if I knew. I doubt he's still here. Can't have gone far, though. He was injured when he took out the guard. Whoever he is, I will make him pay for betraying Sparta. Misthios, if this man is a Spartan, take your time killing him. I'll get the tablet for you and deal with the one responsible. Anything you can tell me that might help? The area is hotly contested, but Sparta is winning. We are pushing the Athenians back, but due to the war, the forests and mountains have become a hive of bandits and mercenaries. I mean about where your spy might have gone. He's injured, and there's a spring up there in the forest. If it was me, I would have headed there. Did you see which direction he went? The men said he went towards the hill. Easier to avoid pursuit in that terrain. I'll be back soon with your tablet. The mountains and forests of Megaris are dangerous, and he surely didn't work alone. I'm more than capable of handling your spy. Kiere. Okay. Be careful now! Pojďme si na ten úkol.
Počkej, to je... Jsem porazil Atreany Mara, zpožadal Kassandru, aby zabil vůdce toho v regionu. Okay, no. You're gonna eat your own teeth if you keep it up. Ale kde ten vůdce je, kurva? Počkej, ale my jsme si mohli aspoň něco vyrobit, ne? Kde je nějaký ten, kurva, moment, já se podívám, co to tu všechno je. Ale spíš asi bychom měli jít spíš do takových těch jednodušších úkolů, protože jít po takým Newpovi těžkým. A podíváme se ještě na mapku. Tak. Ten je moc těžký. Přiblížit Erken. Tak, jsme tady. Co to tu je? Tu je. Aha. Co to tu je? Jaký bordel. To tu máme splněno. Vojenský tábor Krajsu se bude. Víš co, my půjdeme tady. Abychom si to tam nějak prozkoumali. Co pak, jsi překvapen? Počkej, jak to bylo s tím koněm? Oni... Čupko. Aha. Hm.
Ale piču, lez nahoru. Nejlepší je prostě zlikvidovat ty lukostřelce. Tak keplý ty tady. Apollo v chrám. My potřebujeme jít tam navrch, kurva. Já nevím, jestli nás budou tady jako stíhat. Ne. To ještě štěstí, ty vole. Já myslím, že jo. Proto jsem se aj kurva schovával, že? Kurva, ale tak jde vidět, že je pohoda. Pohoda. Uhní. Vylez nahoru. Ježišmarja. OK. Aspoň tu máme přehled. No. Podívám se na option. Na Mapando. Tu jsou nějací nepřátelé, jeden poklad. Poklad, poklad. A tu je ten chuj. Máme tu aj nějakého kováře, koukám. Nazdar, čuráku. Prodat. Co bych tak prodal? Tohle bych prodal. Potom... No. Krom toho, toho bych prodal tady tohle. To taky. A co tu máš jakoby, že bych si koupil? Zlata, ale kurva já. Čtyři asasínské ty. Co to je za klobouče? What the fuck? To mě pobavilo, to mě kurva pobavilo normálně, či ne? Ale já bych si chtěl koupit kurva tu sekiru, ta se mi strašně líbí. Oh. A škoda, že to nejde koupí, abych se sem smál, ty vole. Ještě 30, 38, 35. Pff.
No, pěkné bodky. Darobotky. A to bych si mohl koupit. A co bych ti mohl prodat, ty blázne? Je. Pátý úroveň to nepotřebuju. Čtvrtá úroveň to tež nepotřebuju. To bych ti mohl prodat. Tohle. Co tak dál bych ti mohl prodat? To ti prodám. To též. Nepotřebuju. Tady toho je hodně, ty vole, na prodání. Šubiny. To se mi páči. Počkej, a ty bys mi mohl koupit, počkej. Já bych si chtěl koupit aj nějakou zbroj, ty vole. Když už něco, ty vole. To až 9. úroveň, ale... toho moc nemáš, ty vole. To 5, ty vole. A kolik mám já vlastně? Kdybych se podíval. No, to je slabé. Tak víš co, kurvičko? Já si to od tebe koupím. A prodám. Let me know if you need anything else. Inventář. Pět tisíc, tyhle. 112. A to má 121. To si vezmu. Tak. Vezmu si tenhle luk. Botičky. Jiné. Tak. A teď... Prodám ti ty čubino. Tohle. To taky. A
ba. To tež. To je zbytečné. To taky. To taky. Tak. Prodat to ne, koupit. Čtyři poškození a tu mám větší. Poškození 5 a 2. To je těžký na výběr. 5. Tu tak 5 navíc, 13. No, seru to teď. Get any nearer, I will hurt you. Potřebuji doplnit životy. Ay, to je spíčené, kurva.
Kurva, kde se mi to uložilo vlastně? Jo, to je v klidu. Nevadí. You think Odysseus had to take care of his... Nazbíráme participáre na... Cassandra, I haven't seen you since you took me to the ruins of Odysseus. Odessa, you remembered? Of course I do. You told me to stay home with my family. Seems like you're doing that. Not by choice. You asked if I wanted to be remembered, or to be happy. Well, taking care of my sick father does not make me happy. I've seen a lot of people. But you're one of the most beautiful I've ever met. Is that so? You're a welcome distraction from my problems. I've been told I'm great at being a distraction. I'm sure you have a bad inside we could use. You get straight to the point, don't you? I'll show you how to the point I can get. I'm sure you will. So how about it? You know, I'd love to, but I have a couple of things I need to pick up for my father first. If you helped me, then we... Nazdar! Tschüss! Tak si jí sežeň. Don't worry, I'm here to help. What do you need? A few herbs from the Valley of King Lelechnir. Čos. Also need a mixture from the market to combine with the herbs. There's a merchant there holding on to it for me. Jo, to chápu. You can't get them yourself? I'm his only child. I'd rather be close by, in case he gets worse. Do you know what's wrong with him? No, only that he's not getting better. The mixture and herbs I need may help with the pain at least. Oh, tak zvykám si na to ovládání různé. Jako, hele, co se týče asasinu, no tak kurva. Já nejsem zvyklý hrát asasina. Jo, když si na starém kompu jedničku, dvojku a tak dál, tak si jako to jsem si zahrál. Jako, ale... Tak podle době vlastně jsem spustil a říkal jsem si, kurva, tak mě zaujalo vlastně, když streamoval to SVK Frank, Slovák, a strašně mě to bavilo sledovat prostě tu Odysseu. No a tak jsem si říkal, no tak to musím spustit, kurva, baví mě to sledovat, bavilo by mě to i hrát. Jo, jinak se týče... Čele, kdo bude chtít za dobrý donate, máska je mání. Máska je mání, kurva. Ano, ano. A co se týče Rostia, v úterý mi má přijít nová televize, čede, a vy čede, kurde, v úterý nová telka, lepší rozlíšení u streamečku, 4K, kvalitní obraz, koničky. Ale vynesu to sám. Co se týče, jak to vynést, požádám tu službu, no, nebo to... Ten člověk, který mi to přiveze, no, jestli by mi aspoň k tomu, k výtahu to nepomohl donést.
pak si poradím sám. Jedu nahoru a tam to dotáhnu. Hele, 43. Takže akorát tady to mého bytu, maličkého. Stay by your father. I'll be back with the herbs and the mixture. Rodina muka. Podíváme se. Podíváme se. Kurva, co tu je? Je vlastně větší úroveň. Rodina muka musíme najít. Rodina muka. Hele, nějakým, hele, co se týče, jak tu televizi dotáhnout, no, tak jako, dívej se, já to povláčím, je to upíčí, vole. Dotáhne, pomůže mi dovést vlastně, co se týče, ten typek, co mi tu přivez, tak řeknu mu, jestli mi pomohl k Vitahu, to tam vložím do Vitahu a pak, kurva, ten kousíček, to dotáhnu. I když po zemi mě to je u píče. Hlavně mi nesmí spadnout, no. No a pak vlastně se nabízel Jirka Vrobel, že by se možná i vstavil a pomohl mi nasadit. Pak aj mrtvec Morris mi nabízel, že by se stavil a pomohl mi nasadit tu televizu. No, moment, dej mi strpení. Tak, jsem zpátky, čili, jo, tak jako já ho nazývám podle toho, jak to má na Twitchi, no. Mám jenom si zkontroluju, do pičí. Schopnosti, to jsem přehledl. Počkej, já se podívám na schopnosti, jaké tu mám schopnosti? Dovednosti jedna, aha. To je docela pěkný. Co si vezmu za schopnost? Pěkné, to je pěkné. To si budeme fakt jako hodně zlepšovat, no. Kurva, tady tohle, ty šiny pičárny. Ale já si pořídím tady tohle. Ale teď ještě záleží, jak to je s těma úkolama, mapa, rodinné záležitosti, kurva. Ale my potřebujeme ten úkol, kurva, kde on je. Co to tu je? Bojiště. Potřebuji ten úkol, co se týče té rodiny. Co to tu je? Aha. Kurva, kde ten úkol je do píči? Já se musím na ten... Počkat, moment. Na ten úkol podívat, jak to zní, ty vole. Najdi léčivé bylinky.
Potřebuje bylinky na dobré blbá, správné mocné obce, trvalé blbá. My se propojíme Kassandru. Nadí bylinky. Začíve jsou Megaridě v údolí Megaridě. Počkej. Ale piču. Sorry, překlik. Megaridě. A kde ta Megaridě? Jo, Megarida, tady. Ale... Megaridě, no tak tady musíme někde to najít, no. OK, no tak to zkusíme najít ty bylinky, no. Jsou poblíž Perské Tyrie. Perské Tyrie? A kde ta Perská Tyrie je? Pevnost Gyrenia, to tu už máme splněno. Kurva, kde to je? Pagaj. Půjdeme se podívat tam a uvidíme. Nazdar koniu! Tak, to si vezmu od tebe. No! Jsme blízko. O, kurva, to se ti nechce moc, co ty čubino? Ponoříme se. Tu nic nemá, ty vole. Jsou na jihu od kováře. Aha. Na jihu. To jsem si nepřečetl. Takže na jihu. Na jihu. Takže sever, jich, že by tu, sever, jich,
takže někde tady. No dobré, no tak spojíme tady na tohle. Kde ten čulín je? Tu je. Šulín. Ty šulina. Kořist. Kořist, to je to už. Čulína je ten zajebaný. Dáme si ločka. No. Danke. Kde mám koně, ty vole, oni mě ho zabili, či co? Ale piču. Kurva, já si zapomínám, jak se vyzdá. Počkej, kde to bylo? Tu je ten čulín, konečně, hurá! Once they're dead, Stentor will know I'm worthy of fighting by his side. Co se tu strkáš, ty debile? What happened here? What business is it of yours, Mistios? Do you know anything about this? I'm a professional. And a friend. But what's that supposed to mean? If it had been me, I'd have been smart enough to try and hide the evidence. Fair point. Whoever did this was brazen and foolish, leaving it to be so easily discovered. Or they wanted to send a message. Stentor sent me. I'm here to help wherever I can. Stentor sent you? Sparta doesn't fully control Megaris yet. It's easier for me to move freely in certain areas of Megaris than a Spartan. The Athenians have proven more resilient here than expected, but they will before not stand. Before Sparta, yes. I've heard the speeches. But until that glorious day comes, we should find out what happened here. Do you have any ideas? Not yet, but I will. I should get a closer look to figure out what happened here.
These were professional soldiers. Slaughtered to a man. I don't think bandits could have done this. The supplies are missing. They can't have gone far, though. They didn't use the carts. Já si promluvím s každým, je to je píče. Já to dělám takým debilným způsobem, ale dobré, no. I hear good things from my commander's mercenary. What news do you have? The Athenian commander is dead. Megaris is ready to fall. Good. The wolf has ordered the attack. I'm glad you're here to join us in our march to glory. I'm proud to fight by your side. Yes, you have earned your place. We will win the day for Sparta and the wolf. Come, we must reach the forward camp. I am ready. Follow me. We must prepare for the battle ahead. So, tell me about the wolf. He is a great man. He will lead Sparta to victory against them. No, no. What is he like? Paruko jsme přivzali, ale tak. He is to be admired. Strong, caring in his way, but sometimes I. Nazdar! Choose Luke. Pěkně. Hele, Luky, jdi s tím do prdele, s promiňtím. Srát můžeš někoho jiného, jo, s tímhle. Fakt, jako. Kávo, ser s tím někoho jiného, jo. Když to víš, tak se neptej, kurde, také blbostí, ty vole. Ale jsem rád, že jsi tady, jo. Jsem rád, že jsi tady. Ne, že ne. Yes? Nothing, just... He gets this faraway look in his eyes. No kurde, ale začínej konečně kurva komunikovat. Bo vypadá, jak bys prostě nechtěl se mu nic mít, ty vole. Aspoň to, jak to, aspoň já to tak cítím.
Are you ready to crush the Athenians? Mm-hmm. I'm ready for war. Jdeme do bitvy. Jdeme do bitvy, vy kurvičky. Jdeme do bitvy! No, pořád ten zpěv mi nejde ani growling. Chlí debilních zubů, no. První bitva, kurvičky. Kurvičko jedna zajebaná. A kurva. Moje první bitva, no tak, takže to nebude žádná slava, že? Jeden mrtvej, chuj! Trošku jsem zabil i svého, ale nevadí, no. Píčo, ten kokot je do sumy. Kurva! To je v piči, ty vole. To je v piči normálně. Čede. Jo, je to v piči. Poslední cigárko. Balíkos. Kdybychom tak mohli vykládat, čede, klidně. Pište. Já ruky, ty tož píš. Bleh.
Můžeme si ovšem povídat, čede, a jí ruky. Když vidím třeba, že streamuje Agrelus. Jen pokec. Ale píču, kurva, seruna. Herdin, Fetty Pillow, Arcade Bulls. A další streamerzy. Nechci to zalomit hned, jako. Dneska se čede ožerem, jak hovada. Už jsem v náladě hodně. A tak znáte, je větší sranda, je větší sranda. Kdo bude? Luky. Tady platí pro tebe. Kdo bude chtít? Tuhle masku podepíšu. Někde tady. A kdo pošle největší donate? Ta maska je jeho. A za další čede. Po novém roce klidně za tu osobu dojedu. Pokud chce ta osoba, takže kdo pošle největší donate, má tu masku s podpisem. To je jedna možnost, či ne? Ano. A pošlu to poštou. A další možnost je, kdo pošle donate, ten nejvyšší, dostane masku s podpisem a zároveň v lednu nebo v únoru mu tu masku dovezu sám osobně. Takže běžte do toho a budeme za chvíličku pokračovat. Jen dokuřím. Dolovačka na vás, vy kuličky. Hele, to počkej, to ti potvrdím. Půst Need for Speed a bude prdel v řízení. Hele, Need for Speed určitě někdy spustím, ale ne dneska. Teď budu hodně hrát Assassina Odysseu. Takový můj maratonéček. Vy kurličky. Ale co se týče dovést. Ne. Já to beru tak, že pojedu vlakem za to osobou kdekoliv i do Prágu nebo na Slovensko nebo do Polska. Záleží, jestli Slováci otevřou hranice. Jinak bych to musel přes Polsko vzít. No vám. Ale dá se tak říct, že prostě... To doufám ne. Tak.
Vineciko do pitto. E nas čeká energy nápoj. A to dám si ločka a jdu do té bitvy do píči. Trošku se posunu. A těším se fakt jako na ten úterek, kde mi přijde nová televizia. Pokud pošleš velký donate, jak je pod nadpisem, není problém. Tak dojedu do Pranku. S podepsanou maskou. A předám ti to osobně. A strávíme čas. Are you ready to crush the Athenians? Počkej. There's something I need to do first. Moment. Ale to sereme. Jdeme na to, jdeme na to. Are you ready to crush the Athenians? Na, jebu na korunu. Jebeme na korunu. Pokud pošleš do nej takové, jak tam píšu pod videem, tak není problém. Yeah.
stain the earth with your blood! You! I've been waiting a long time to fight you. Kurwa, do pici! Ten boj jest ciężki. Čede! Musím ten boj zvládnout, kurva, protože to je piči. Po piči do piči. Než to načte, no, kurva, dělej, šop. Are you ready to crush the Athenians? Sam. I'm ready for war. Musíme to skurva zvládnout do piči. Kurva! To je v piči, ty vole. To piči je piči. Další streameček bude i zítra, nebojte se. Pokud nebudu v piči úplně, tak jo. Are you ready to crush the Athenians? I'm ready for war. Come on.
kurva! To není možné, ty vole, abych je nedal. To není možné. Are you ready to crush the Athenians? I'm ready for war. Snad to bylo lepší s tou, s tím kopí, jak se řečeno. Třeba vojet, jo, koronavirus. To není možné.
farlo. Overheard that we may be sent ahead to scout. How may I help you? No. Come back anytime. Trust me, you don't want to mess with me. Are you ready to crush the Athenians? I'm ready for war. Zkusíme to naposledy a pak už to jebu. Oh!
here and fight me! Today the eagle bearer dies by my hand. Ready? I need you! Bring your weapon! No nic, včera, ale to je dneska. Tak pokračujeme zítra nebo zítří. Čus.